Jo, určitě. Dobrý den, dámy a pánové. Dovolte, abych vás tady přivítal na další pátečnickém setkání. Obligátní prosba na úvod, tedy prosba o vyhnutí nebo stišení vašich mobilních telefonů, aby nedošlo k ruším přednášky a také záznamu. A dneska bude trošku výjimka, protože náš pan přednášící dnes musí odejít poměrně brzy, 18 hodin, kterou jsme se domluvali. Teďka už nebudu zdržovat a rád bych tady přivítal pana Petra Slavíčka z Ústavu fyzikální Jaroslava akademie ve České republiky a také Vysoké školy chemicko-technologické, který byl tak hodný, že nám dneska přišel popovídat o periodické tabulce prvků a já mu tímto předávám slovo. Já děkuji za slovo, možná na začátek bych to maličko poopravil, to pořadí by asi přece jenom mohlo být obrácené, spíše jsem z Vysoké školy chemicko-technologické a maličko, mám ještě maličký úvazek skutečně na Hejrovského ústavu. Na začátek opravdu ta technická poznámka, já jsem maličko nebyl připraven na formát této přednášky, když jsem se teď ptal, jak dlouho to normálně trvá a pan kolega mi říkal, no třeba někdy 3 hodiny, tak jsem si uvědomil, že jsem to manažersky nezvládnul, já jsem si naplánoval divadelní představení, teda ne, že bych hrál v 19 hodin 30 minut v Davidském divadle a získání lístku do tohoto divadla patří jako k největším výkonům v mé vědecké kariéry, čili jestli dovolíte, skutečně bych potom začal utíkat poměrně rychle. Téma mé přednášky je tedy minulost a budoucnost periodické tabulky a začal bych možná tím, že na pozvánce na tuto přednášku se objevil tady tenhle ten obrázek. A už ten ukazuje, že ačkoliv to nemusí takto vypadat, tak jde o téma nesmírně dynamické, protože ten obrázek by měl ve skutečnosti vypadat jinak. Tím nechci nijak kritizovat PR, které je výborné, nicméně mělo by to vypadat asi takto, že? Mezitím tam přibylo několik prvků od za poslední 2 roky, čili tohle to by asi měla být ta správná pozvánka, která ukazuje, že periodická tabulka skutečně se stále mění, dynamicky se vyvíjí a nejen o tom bude tahle přednáška. Ale možná bych mohl začít tím, proč vlastně se jako scházíme tady teďka, proč o tom chci mluvit v tuhletu chvíli, v tento okamžik. Tím, že ta přednáška je ve velké zoologické posluchárně, tak jsem cítil povinnost alespoň málo, alespoň jemně zde něco zoologického dat. Takže tady toto je poslední zoologická věc, kterou zde ukazuji. A má tady své místo, protože vysvětluje, proč zrovna v tuto chvíli mluvíme o periodické tabulce. Souvisí to s tím, že naprostá většina primátů má 5 prstů a 2 ruce. A to má některé důsledky. Jedním z důsledků je, že bohužel velmi často používáme dekadické logaritmy místo přirozených logaritmů, což je nepřirozené a má to řadu nepříjemných důsledků. A druhým důsledkem je, že slavíme dekadická výročí. Čili veškerá výročí, která se kvantují po 10 letech z nějakého důvodu, které právě souvisí s tou zoologií, tak jsou považovány za významnější než přednášky jiné. A v tuto chvíli máme tam maličkou mezírku, se ocitáme u 150. výročí periodické soustavy prvků. Ten den D, kterému je tento okamžik přisouzen, je 17.2. roku 1869. Historie vědy skutečně pracuje s tímto jedním dnem, což mimochodem se ukazuje jako velmi nepřesné. Mendeleje ve skutečnosti o tom přemýšlel dlouho předtím, dlouho potom. Nicméně toto je ten velký den, kdy je řečeno, že začala periodická soustava. Ve skutečnosti o tom přemýšleli řada dalších lidí. A letos máme také Mezinárodní rok periodické soustavy. Je to jako UNESCO rok. Máme, řekněme, letos 2 UNESCO roky, pokud jsem si všimnul, druhý z toho je něco jako Mezinárodní rok domorodých jazyků nebo něčeho takového. Jo? Není toho mnoho a periodická tabulka si zasloužila tuhletu čest. Takže proto tedy. A co bude předmětem dnešní přednášky? Tak toto je zhruba přehled toho, co jsem si předsevzal, že bych o tom mohl mluvit. Já si myslím, že se to nestane. Jist si nejsem, ale myslím, že ne. Budu mluvit o tom, co je to periodická tabulka, jak vypadá, jaké jsou její meze v nejrůznějších směrech
A potom také stručně bych promluvil o tom, že periodická tabulka představuje také ikonu současné popkultury víc než co jiného. A abych nezdržoval, pojďme se začít bavit poněkud nudně o tom, co to vlastně tedy periodická tabulka je. Když se zeptám tuhletu otázku, co to periodická tabulka je, tak já tady mezi vámi vidím řadu chemiků, tak to, co by vás napadlo, je pravděpodobně podívat se do zlaté knihy IUPACu, Mezinárodní unie pro čistou a užitou chemii, aby podala nějakou definici. A když tohle to učiníme, tak zjistíme, že tam není nic. Že překvapivě periodická tabulka jako nemá žádnou oficiální definici. Tak druhý nejoficiálnější zdroj je asi Wikipedie, že? Tak Wikipedie píše tady tohleto. Jo, periodická tabulka prvků nebo též periodická soustava je uspořádání všech chemických prvků v podobě tabulky podle jejich rostoucích protonových číslech, seskupených podle jejich cyklicky se opakujících podobných vlastností. Seznam něčeho, co má nějak se skupuje věci podle jejich vlastností. Anglická verze je maličko jiná. Ta zdůrazňuje, že jde o tabulku, která zdůrazňuje také elektronové konfigurace. Ve skutečnosti ten rozdíl je vlastně docela významný. Protože když by šlo opravdu jenom o seskupení prvku podle jejich chemických vlastností, tak ta tabulka může vypadat všelijak. Existuje třeba tahle ta periodická tabulka pro vědce v oblasti země, já nevím, jak to geolog by se řeklo česky, že? Tak geologická periodická tabulka, když půjdeme trošku blíž, tak zjistíme, že vypadá úplně jinak než ta slušná chemická periodická tabulka, protože ti geologové to, co považují za podobné prvky nebo podobné jonty, tak to jsou vlastně úplně jiné věci, že? Tak to by bylo podle takové té definice té české Wikipedie, kde jim v překladu jako zmizela jedna vlastně docela důležitá věc. A asi bychom ještě měli odlišit periodický zákon. Něco se v závislosti na náboji atomového jádra mění periodicky od periodické tabulky. Ta periodická tabulka jako konkrétní grafické vyjádření. Ale my ten periodický zákon ve skutečnosti můžeme vyjádřit třeba pomocí nějakého matematického vztahu nebo pomocí nějaké úplně jiné struktury, než je tabulka. O tom zase maličko budu mluvit za chviličku. Čili tohle to je asi ta nejoficiálnější verze tabulky z 12.1., kdy jsem si to připravoval, čili z Wikipedie. Jo? Já si myslím, že v dnešní demokratické době Wikipedie skutečně asi je to skoro nejpřesnější, co jako může být. Jo? Říkám to relativně bez legrace. Ono to jako překvapivě, aspoň teda v chemii a ve fyzice a v anglické verzi, to překvapivě často funguje. Tak maličko k tomu periodickému zákonu. Já jsem se zařekl, že nebudu mluvit moc o historii. Ono mi to nepůjde, ale stejně zkusím. Takže maličko jenom k tomu, jak se vyvíjel periodický zákon. A já jsem tady zmínil tři jména Mendelejev, Shankutová a Lothar Mayer, jenom proto, aby to všechno nebylo na tom Mendelejevovi, protože to nebyl zdaleka jediný, byli tam víc těch chlapů, kteří s tím něco měli společného. A tihleti lidé řekli, že nebo dospěli k tomu, že vlastností prvků jsou periodické funkce atomové hmotnosti. Čili jdeme k těžším a těžším prvkům, lidi byli schopni vážit tehdy už atomy a po určité chvíli se dostaneme k prvkům, které vypadají jakýmsi způsobem podobně, ať už to podobně znamená cokoliv. To, v čem byl Mendelejev výjimečný, že dokázal na základě této představy předpovídat nové prvky. On předpověděl docela detailně vlastnosti tří prvků, které se později staly prvky gálie, skandiem a germániem a ukázal, jaké by měly být vlastnosti, jaké by měly mít třeba hustoty, jaké by měly mít hmotnosti a tak dál. A to byla velikánská věc. Vždycky, když něco předpovíte dopředu, i když je to třeba po haluzi, tak potom vás všude citují a všichni o vás mluví, že když budete říkat dostatečně často, že přijde ekonomická krize třeba, že tak máte šanci, že se trefíte a budete slavní potom. Ale Mendelejev to skutečně jako vyspekuloval v podstatě správně a ten jeho kredit, to proč mluvíme o Mendelejově tabulce, to vychází přesně z tohoto, že ta jeho představa o té tabulce vedla k reálným předpovědním vlastnostem, které, když se na to potom podíváme, on mluvil o eka-aluminiu, to, co se stalo potom gáliem. A teď jako byla tady jeho předpověď a ta jeho předpověď byla prostě fantasticky přesná, zejména s ohledem na to, co se tehdy dalo vůbec spočítat. Tuhle předpověď neudělal v roce 1869, udělali až v roce 1872, ale tohle to byl kořen jeho úspěchu.
Jenomže taky je třeba si přiznat, že tam měl své problémy. Mendelejev se naprvek díval jako na jako nedělitelný atom, který má svou valenci. To slovo valence znamená v podstatě počet ručiček, který má ten prvek. Kolik je schopen chňapnout dalších atomů. A teď najednou se tam začaly objevovat fenomény, které prostě Mendelejevovi nedávaly smysl. Například objev vzácných plynů. Vzácné plyny ty neměly žádnou valenci, s ničím se nevázaly. A co je nejlepší řešení, když máte fenomén, který nesouhlasí s vaší teorií? No tak popřít ten fenomén, že? Že když experiment nesouhlasí s praxí, tak tím hůř pro praxi. Že tohle to je známá dialektická poučka. A také, když William Ramsey objevil argon, tak Mendelejev rychle přispěchal s tím, aby mu pogratuloval k objevu dusíku N3. A potom po čase přiznal, dobře, tak asi ty vzácné plyny tady prostě jsou, a udělal z nich nultou skupinu. Posadili je jinam, než kde jsme zvyklí vzácné plyny mít. Pokud si vzpomínáte, škoda, že to není chemická posluchárna, tady by nějaká tabulka vždycky byla, ti zoologové z nějakého důvodu to nechtějí, a i když je to důležité i pro zoology. A vysvětlím později proč. Máme to napravo teďka. Zásné plyny máme teďka napravo, tak on je dal potom nalevo. A s čím si dál nevěděl rady, tak byla radioaktivita, takže to taky popíral. A izotopie, skutečnost, že dva prvky mohou mít různou hmotnost, že prostě mohou existovat izotopy. Ale to už byl Mendelejev na konci svého života a už neměl vlastně, bylo to 30 let poté, co udělal tento objev, už zase neměl tak extrémní vliv. Ten pohled se mezi tím ale ve 20. století změnil a změnil se díky dvou chlapíkům. Jeden se jmenoval Mosley a druhý se jmenoval Bohr, Niels Bohr, kterého asi znáte. A tenhle ten Mosley, ten na základě Bohrovy žádosti se začal koukat na korelaci mezi nábojem atomového jádra a charakteristickou frekvencí rentgenovského záření, kterou vyzařují ty atomy. A zjistil, že tam byla nádherná lineární korelace, která nádherně souhlasila s Bohrovou teorií atomu navíc ještě. A tohle to dalo úplně nový pohled na periodickou tabulku, kde najednou se zjistilo, že teda tím parametrem, který rozhoduje o vlastnostech, je nikoliv hmotnost toho atomu, ale jeho náboj, jeho protonové číslo, jak to chápeme dneska. Takže od té chvíle se vědělo, že vlastnosti prvků jsou periodickou funkcí náboje atomového jádra. A to byla velikánská věc, protože v té periodické tabulce byly problémy. Jo? Třeba jod a telur jsou posazeny obráceně, mají obrácenou hmotnost, než by měly mít podle periodické tabulky. A ta genialita Mendelejeva je samozřejmě i v tom, že dokázal tady tohleto jako zašolichat. Jo? Že když vám to úplně přesně nesedí, tak dokážete tu špínu maličko zamést pod koberec, podívat se na to maličko jako bez brýlí, jako já teďka vidím takové fleky z vás. Jo? Že to, a taky to není špatné. Tohleto se mu podařilo. A teďka tady byl tenhle ten Mosley a najednou viděl, že tam má díry. A díky tomu se mu podařilo předpovědět další tři prvky, 43, 61, 72, já už si přesně nepamatuji, 43 je technécium, co jsou ty další, to už si přesně nepamatuji. Toto je záležitost jasně nobelovského renku. Mosley by ho asi dostal tu Nobelovu cenu. Podle všeho by ji dostal v roce 1916 a umřel v Turecku v roce 1915 jako voják jejího veličenstva. Jo. Bylo to prostě maličko smutný příběh ani ne 30letého vědce, který z mého pohledu nepochybně si zasloužil Nobelovu cenu. Ale tohle to je vlastně základ naší současné periodické tabulky. A pojďme se teďka podívat na to, jak tu periodicitu můžeme vysvětlovat. Už někdy od konce 19. století se vědělo, že existují teda částice, které nazýváme elektrony. Ještě se nevědělo o tom, že existují jádra. Ale vědělo se, že funguje periodický zákon.
A už Thomson tušil, že to asi bude mít něco společného s elektrony. Thomson byl ten člověk, který objevil elektrony. A přišel se svým modelem elektronů, což byl ten slavný pudingový model elektronu. Ten spočíval v tom, že elektrony plovou jako rozinky v nějaké kladně nabité hmotě. A on začal uvažovat o tom, že tyhle ty elektrony se uspořádávají do nějakých slupek. Což je vlastně už naše současná představa, že tohle to je důvodem, proč máme periodické vlastnosti prvku. Něco takového, že jo, ale vlastně v úplně špatném modelu. A inspirací k tomu byly úplně jako triviální experimenty, který dělal nějaký Mayer, kde vzal, toto byly jako kousičky korku, a na tom měl magnetky. A tady měl cívku. A teďka tyhle, tady zjistil, že jako v tomhletom uspořádání se ty magnetky uspořádávají skutečně do nějakých jako slupek. Jo? Že to tak. On si to z toho vzal a začal propočítávat tyhle ty modely a ono to docela fungovalo. My si dneska na to vůbec nespomeneme, že to fungovalo, protože to je úplně špatně. Ale ta skutečnost, že něco funguje a že něco vysvětluje nějaký fenomén, vůbec neznamená, že to je dobře. Jo? To je zase jako poučení. Já vždycky se budu snažit tady dělat takové jako menší poučení. Jo? Tak to, že něco funguje, neznamená vůbec nic. A naopak to, že něco nefunguje, neznamená taky nic, že? Mendelejevovi to s jódem a s telurem nefungovalo a stejně udělal pěknou tabulku a že získal nesmrtelnost. No, takovou jako, jo, ne úplnou nesmrtelnost, on už nežije. Ale mě to připomenulo jenom můj oblíbený výrok Woodyho Allena, který říkal, nechci se stát nesmrtelným tím, skrze své dílo chci se stát nesmrtelným tím, že neumřu. Tak to se Mendelejevovi nepodařilo, jo? Co víme teda. Zpátky k věci, jo? Jak říkám, budu mít tendenci se zakecávat a divadlo nečeká. Jiné krásné špatné vysvětlení periodicity pochází od člověka, jehož jméno je Gilbert Newton Lewis. To je zase člověk, který byl nejvíckrát navržen na Nobelovu cenu a nikdy ji nedostal. On byl asi 30krát navržen na Nobelovu cenu, nikdy ji nedostal a v chemii je hrozně slavný. Existují Lewisovy struktury a zavedl pojmy jako aktivita, fugacita a existují takzvané Lewisovy báze a tak dále. Slavný člověk. Taky udělal Lewisův atom, kde si představoval atom tak, že máme uvnitř jádro a teďka takhle chtělo by se říct koncentrických krychlích, ale člověk by si měl říct konkubických krychlích, že? V takhle krychlích, které jdou daleko od sebe, jsou jako statické elektrony. A vazbu si potom vysvětloval, vždycky chtěl, aby okolo toho jádra bylo 8 elektronů a když náhodou je tam těch 8 elektronů nemá, tak se spojí do molekul, aby tam těch 8 elektronů vždycky bylo. Tomu se říká oktetové pravidlo a my v chemii s tím dál pracujeme, přestože to vlastně je blbost, jo? Jako ono to vlastně pořád ten koncept vlastně v zásadě funguje, byť představa, že elektrony jako sedí v nějakých jasně daných místech je zase špatně, ale vysvětlovalo to zase periodicitu. Zase jsme tady měli ty slupky Lewisovského ražení. Tenhle ten Lewis mimochodem neskončil dobře, v roce tuším 1945 spáchal sebevraždu, anebo možná ani nespáchal sebevraždu, otravou kyanovodíkem. Shodou okolností v den, kdy se po 30 letech poprvé bavil se svým velkým nepřítelem Irvinem Langmuirem, nositelem Nobelovy ceny. Co zatím bylo? Jo, jednou o tom napíšu detektivku. Ale bude tam tahle ta zápletka. Tak to jenom, abych zase zmínil nějaké další jméno. Potom přišel Bohrův model. Bohrův model, ten už se skoro učíme v učebnicích. A to je ten planetární model atomu, kdy máme atomové jádro a kolem něho nám létají elektrony podle zákonů klasické mechaniky. A funguje to báječně pro vodík, ale už tak dobře to nefunguje pro atomy, kde je těch elektronů víc. Ale není pravda, že by to jako Bohr neskoušel a že by mu to jako nefungovalo. Ono mu to ve skutečnosti fungovalo docela dobře. Akorát tam musel dělat všelijaké fígly. Jo, ta teorie, Bohrova teorie atomu neskončila proto, že by byla špatně, ale skončila prostě proto, že v jisté chvíli se stala vlastně hnusnou. Jo, že už byla příliš škaredá na to, aby z ní člověk měl radost. Ale nicméně ještě ve své nobelovské přednášce prezentoval periodickou tabulku na základě svého představu atomu, klasického modelu atomu a ta periodická tabulka byla báječným způsobem správně.
A dokonce až, dívejte, má to až do prvku 118. To je přesně tam, kde to potřebujeme mít teďka. Tam nám končí dneska periodická tabulka. Ten bor v roce 1922, za 3 roky bychom mohli slavit 100 let sejíce tady znovu, jo, a oslavovat bora jako výborného chlapíka. Ale samozřejmě řešením a vysvětlením periodicity ta přišla až s kvantovou mechanikou, kdy prostě jsme vzali Schrödingerovu rovnici a jednoduše spočítáme energetické hladiny elektronů v atomu a ukazuje se, že platí jakési pořadí energetických hladin. Ti z vás, kteří chodili do školy ne zas tak docela dávno, tak si budou pamatovat na tuhletu říkanku 1S, 2S, 2P, 3S, 3P a tak dál. A to je pořadí, kterými zaplňujeme energetické hladiny, když přidáváme jeden elektron po druhém. Tohle to je něco, co vychází z kvantové mechaniky, ale mimochodem je třeba říct, že tenhle ten obrázek je jenom přibližný. V takovémto pořadí máme nějaké hladiny. To, co my jsme se učili, když jsem chodil na gymnázium, tak mě říkali, že máme prostě chlívečky, do kterých dáváme šipečky. Jo, šipečky a chlívečky. A postupně zaplňujeme ty chlívečky, což jsou ty takzvané orbitaly, neboli jednoelektronové vlnové funkce. Já tady občas budu říkat škaredé věci. Když tak mě prosím zarašte. Když bych měl tendenci používat slova, kterým nerozumíte, tak nějakým taktním způsobem mi naznačte, že jako mám ubrat. A nebo naopak, že mám přidat. Tak teďka tohleto je to pořadí, jakým se tyto šipečky zaplňují. A ve skutečnosti to pořadí je dáno něčím, co mu se říká kvantová čísla, hlavní kvantové číslo a vedlejší kvantové číslo. A všichni se učíme takzvané Madelungovo pravidlo, všichni, jako kdo studujeme chemii, což je právě to pořadí energetických hladin, kterými jsou ty elektrony zaplňovány, a ve skutečnosti to tak vůbec nefunguje. Jo? To jenom je poznámka bokem, že to, co se učíme, tak funguje v 90% případů, ale ve skutečnosti člověk tu takzvanou elektronovou konfiguraci prostě musí spočítat. A jako kdyby měl by se vlastně ji naučit jednu po druhé pro každý prvek zvlášť. Takže tím už se nebudu nijak zabývat a budu tady mít poslední slide k tématu, co to vlastně je periodický zákon. A jenom takovou jako malou úvahu, proč vlastně máme tolik atomů, které se tak liší. Jo? Čím je to dáno? Jenom maličká poznámka. Existují dva druhy částic. Jedny částice, které nazýváme bozony, a jiné částice, které nazýváme fermiony. Bozony neboli Bózeho částice mají tu vlastnost, že do jednoho kvantového stavu jich můžeme narvat, kolik chceme. Třeba fotony patří mezi bozony. A proto může existovat něco, čemu říkáme Bózeho-Einsteinův kondenzát. Fermiony na druhou stranu mají tu vlastnost, že v jednom kvantovém stavu může být jenom jeden z těchto fermionů. A tudíž musíme je skládat potom do vyšších stavů. A elektron je fermion. A to je strašlivě důležité, protože kdyby elektron úplně náhodou nebyl fermion, tak by se ukázalo, že celá periodická tabulka by byly jenom různě tlusté atomy vodíku. Jo? Všechny elektrony by byly v nejnižším stavu a kolegové, s tím by se žádná zajímavá chemie nedala udělat, protože z vodíku by vznikly jenom takové nějaké jako koule, jo, takové nějaké zhluky molekul maximálně, ale aby vznikla nějaká krásná strukturovaná chemie, která vede k něčemu tak hroznému, jako tady k té kryse, jo, nebo to, ta krysa by neexistovala. Jo, neexistovaly by ani zoologové, kteří by tu krysu studovali. No taky proč by existovali zoologové, když by neexistovala krysa, že jo? Byli by zbyteční, ale bylo by jim to jedno, protože by neexistovalo. A to je celé díky tomu, že elektrony jsou fermiony. Takže to je jenom maličká poznámka bokem. Takže tím bych skončil tu první část, co to vlastně periodická tabulka je, periodický zákon a to, co si z toho odneseme, vlastnosti prvků jsou periodickou funkcí náboje atomů a má to jako pěknou, docela zajímavou historii, která je plna různých omylů. Teď se pojďme podívat na to, jak vlastně periodická tabulka vypadá. Tak takhle vypadala ta Mendelejeva první periodická tabulka. Víte, že škrábal, jo? Byly to škrabanice, tak tohle to je ten jeho rukopis a
Tohle to je ta jeho verze z roku 1869. Má tam v té době měl k dispozici jenom 63 prvků. Já jsem si připravil názornou didaktickou pomůcku. Tohle je jiná realizace periodické tabulky. Já vám ji pošlu. Vytiskl mi to můj student, kolega Suchan, na 3D tiskárně dneska. A my jsme zjistili, že to nedotisknu včas, že už je to ta přednáška příliš brzo a divadlo taky příliš brzo. Takže jsme se, ale co jsme stihli, tak vytisknout tu Mendelejevovu tabulku, kde budou jenom ty prvky. Tady by měly být prvky všude, jak jsou ty díry. Ale jsou tam, jo, všude, kde jsou šestiúhelníky, tak tam by měly být prvky a budou zítra. A vytiskli jsme jenom ty, které tam měl Mendelejev. Jo, tak si všimněte, jak to měl děravé a z toho měl něco usuzovat. Tak to je, myslím, docela názorné. A taky si všimněte, že není náhoda, že byl schopen predikovat tyhle ty díry. Jo, asi těžko mohl predikovat to, kde chybělo úplně všechno, ale tam, kde je jako jasná díra, tak to bylo docela vidět. Tak já vám to pošlu klidně, ať se s tím potěšíte, ale potom bych poprosil, abyste mi časem jako vrátili moje kruhy. Jak to bylo v obecné škole. Tak tohle to je teda Mendelejeva periodická tabulka. Takhle vypadala. Všimněte si, že je taky obrácená. Že jo, horizontální a vertikální osa je obráceně. A ono je to úplně jedno. My jsme se prostě zvykli na jednu formu té tabulky, ale to neznamená, že by tahle ta tabulka byla blbější než jiná tabulka. Těch tabulek jsou stovky. Tak jestli mám dost času, tak je můžeme probrat. Tady jsou ty prvky, které právě on neměl. Jo, to byly ty predikované prvky. Poslední významná změna periodické tabulky nastala v roce 1945, kdy Glenn Seaborg, který potom dostal Nobelovu cenu za objev asi 10 prvků, 10 transuranů, tak Glenn Seaborg správně ty transurany jako umístil, dokonce i ty, které neexistují. Takže ta dnešní tabulka, v zásadě dnešní tabulka, kterou vidíme, tak ta je z roku vlastně 1945. Jo? Dnešní tabulka v tom smyslu, že tam byla prázdná polička, ale byla tam ta polička. Jo? Předtím ta polička byla taky prázdná, ale na blbých místech. Tak ta správná jsou od Glena Seaborga. Ale nebyla to jediná forma. Já teď jenom stručně projedu jiné grafické formy periodické tabulky. Tohle to je třeba forma z roku 1928, spirálová tabulka, která je vlastně velice přirozená, protože ta periodicita, vy cítíte, sedí tady Pavel Pokorný, matematik, tak když se řekne periodicita, tak on tam musí cítit kružnici. Ale ona, ta periodicita není dokonalá úplně, jo? Že se nevracíme úplně do stejného místa, ale maličko se to posune. Tak to je potom ta spirála, že? Jo? Ale cítíte to, že to tam je? A ten člověk, co to udělal, to byl nějaký geolog, entomolog taky. Entomolog, to si představuji, že je nějaká podmnožina zoologie, že? A přesto, když se podíval na ty prvky, ti zoologové mají velký smysl pro systematičnost, pro systematizaci. A začal to takhle dělat s nulovou znalostí kvantové mechaniky. Kolegové, přátelé, on to měl správně. On to udělal všechno správně, on udělal Seaborgovu tabulku dávno před Seaborgem a chemikům to bylo úplně jedno, protože chemikové prostě entomologům nevěří z nějakého důvodu, jo? On dokonce objevil, potom se dozvěděl, že existuje něco jako kvantová mechanika, a objevil to slavné Madelungovo pravidlo, aniž by vyřešil jedinou Schrödingerovu rovnici. Skandální, že? Ale objevil ho správně. Objevil ho správně. A zase to bylo těm chemikům jedno. To je kritika do vlastních řad. Jo? To teďka budete mít pocit, že jsem entomolog, nebo že přinejmenším chytám motýly ve volných chvílích. Vůbec to není pravda, jo? Vůbec tomu nerozumím. Ale oceňuji amatéry. Řada těch tabulek byla vytvořena amatéry. Existují tabulky šroubovicové. Co je to šroubovice? Šroubovice je spirála, kde se jako vydáme tak jako do výšky, že? Ještě to má jako tu jednu dimenzi. Šroubovice je ještě přirozenější vyjádření periodického zákona. Vracíme se na stejné místo, jenom výš, že máme tam tu dimenzi toho protonového čísla nebo hmotnosti nebo něco takového.
potíže v tom, že už je to třídimenzionální struktura, která se strašně blbě píše na papír a tiskne. Teď už ne, kolegové. Možná nastala chvíle, jo, kdy v době 3D tiskáren budou 3D knihy, bude tam jenom jeden soubor, tak si to každý vytiskne a možná, že takovéhle pomůcky prostě začnou být daleko používanější. Sodyho tabulka, Sody byl ten člověk, co přišel z Izotopy, slavná tabulka z učebnice Harkinse a Hoola. Mně se líbí docela tahle ta Benfiho tabulka, což je zase spirálovitá tabulka, ale která ukazuje na tu dramaticky rozdílnou velikost různých period. Takže tam jsou takové jako laloky. Laloky těch jednotlivých kovů. A nebo vějířovitá tabulka. Tady si všimněte, ta je z roku 37 a že tady dávají kredit nejen Mendelejevovi, ale taky právě tomu Shanku Toaovi. To byl taky geolog, jo. Wernerovi a Bohrovi. Takže vějířivitá tabulka. George Gamow, člověk, kterému je dán kredit za velký třesk, tak ten přišel s touhletou tabulkou v 60. letech a nějaký Alexander to v roce 65 potom kapitalizoval, spatentoval si to, jo, tu myšlenku toho Gamova a prodával to potom a jsou to takové jako pěkné vystřihovánky a zase tady máte jako laloky těch F prvků, aktinoidy máte takhle jako vystřihnuté ven. Tabulka, periodická tabulka, jak si ji představují fyzikové, kde mají tady hlavní kvantové číslo, vedlejší kvantové číslo je vyjádřeno různými barvičkami. A když máme fyzikální tabulku, tak astronomická tabulka, ta je určena významem jednotlivých prvků ve vesmíru. Jo? Všimněte si, že z hlediska didaktického by to bylo daleko výhodnější, že? Bylo by to v podstatě vodík a trochu hélia. Nevýhoda tady této tabulky je zřejmá, ona se časem mění. Tím, jak dochází jako k spalování ve hvězdách, tak se nám tady třeba ten uhlík by nám tady jako bobtnal potom. Jo? Z hlediska pedagogického by to zase tak velký problém nebyl, protože jako učební osnovy se v řádech miliard let mění vlastně docela výrazně. A takže by nás to úplně asi nevadilo. Tohle to je zase geochemická tabulka jiného druhu, vlastně podobným způsobem vytvořená jako astronomická tabulka. Všimněte si, že geochemie je daleko zajímavější než astronomie nebo než astrochemie. Jo? Astrochemie je v podstatě, já jsem se některým astrochemickým otázkám věnoval a to je smutný příběh, tam je opravdu jenom ten vodík a co je ještě smutnější, spektroskopicky vodík nevidíme. Jo, my jsme slepí vůči tomu jedinému, co tam je v podstatě. Je to tak smutné, no, smutné. Takhle vypadá periodická tabulka pro marketingové pracovníky. Periodická tabulka podle počtu prokliků. Z toho vidíte, jo, který prvek lidi zajímá. To je pro vás zase důležité, že chcete něco prodávat, nějaký výrobek, mít úspěšný výrobek, tak tam potřebujete frknout rtuť. Že? Protože to má nejvíc prokliků. Uran zajímá, rtuť zajímá, dobře, kyslík, alkalické kovy ve skutečnosti. Já nevím, proč někoho zajímá francium. Vůbec netuším, ale je to prostě tak. Jo? Tohle to jsou výsledky, nespochybnitelných výsledky marketingových průzkumů. To je větší věda než celá chemie, že? Kdyby to někoho zajímalo, existuje tady krásná stránka, kterou tady ukazuji, bude to natočené, tak se na to potom můžete podívat. To je velmi fundovaná stránka o historii periodických tabulek s původními citacemi a s vysvětlením. Takže vřele doporučuji. Poslední věc, kterou bych zmínil ke kontextu grafika periodické tabulky, je otázka, zdali jako teďka už je teda periodická tabulka daná, a už je to jako věc, která se nemůže měnit. Není to tak, kolegové. Ještě teďka probíhají diskuze, jestli periodickou tabulku nemůžeme změnit. Tohle je ta naše tabulka z té Wikipedie, jo? Čili ta pravda. Že? A teďka probíhají diskuze, jestli lantan a actinium a lutécium a lorencium, jestli tyhle ty prvky jsou postaveny správně. Ty důvody spočívají v tom, že když se upřesňují elektronové konfigurace, tak najednou se ukazuje, že ytterbium,
Tohle to by ve skutečnosti mělo být považováno za poslední z těchto prvků a lutécium už by měl být v té hlavní tabulce. Já nebudu vysvětlovat detaily, proč by tak tomu mělo být, ale ta tabulka by měla vypadat podle toho, co si řada lidí myslí, tak ta tabulka by měla vypadat takto. Lantan, ta dlouhá tabulka, lantan bude tady, lutécium tady, anebo ta krátká tabulka by měla vypadat tak, že budeme mít skandium, yttrium, lutécium, laurentium pod tím. Jo, přímo pod tím. Tady bylo mezi tím ten lantan a actinium. Tak je to detail asi málo kdo z vás asi někdy jako zabrouzdá do této oblasti, že? Ale to, co jako je důležité, že ty věci se mohou změnit. Ono to nemá ve skutečnosti žádný praktický význam, že jestli toto, ale ten význam je v tom, že když tu změnu uděláte, tak potom, až zase nějaký takový člověk jako já bude přednášet za dalších 50 let při příležitosti 200letého výročí, možná to ještě stihnu. Můj otec měl předevčírem 92. narozeniny, to by mimochodem padlo úplně přesně. Jo? Takže pokud ty geny budou fungovat, tak si je pozvěte ještě potom. Jo? A tak už bych tady mohl zmínit další jméno, nejen Seaborga, ale potom ještě toho člověka, který by tady tohleto prosadil. Týká se to samozřejmě i Laurentia, jo? Ale to je zase málo podstatné. Pojďme k tomu, co vlastně já považuji za jádro dnešní přednášky. Jaké jsou vlastně meze periodické tabulky? Kde periodická tabulka končí, kde začíná? Jakým způsobem se bude dát rozšiřovat? Když se podíváme na to, jak se vyvíjely množství známých prvků, tak máme prvky, které byly známy od nepaměti. To byly takové jako železo a měď a tak dál, některé základní kovy, uhlík, síra a tak dál. Těch nebylo úplně moc, překvapivě. Jo? V roce 1700 jich přibylo jenom o něco víc. Já to překliknu znovu, všimněte si. Od nepaměti do roku 1700 přibyl fosfor a já jsem to vzal z nějakých stránek, údajně měl přibýt chrom, ale což prostě není pravda, ten byl objeven 1797, tak ten si ještě škrtněte. Jo? Tak přibyl jedině fosfor vlastně za tu dobu. Jako první objevený prvek, který má objevitele, byl fosfor. Za celou historii lidského rodu. Strašně málo. Ale potom už to nabralo rychlý spád. Do roku 1800, do roku 1850, to je docela důležité, protože tady už Mendelejev mohl začít něco dělat, tam už je toho fůra. Třeba alkalické kovy. Jo? Objevila se elektrolýza třeba, to hrozně pomohlo. Elektrolýza hrozně pomohla. Rok 1900, rok 2000. Já to dál nemám, jo? Ale ve skutečnosti teď je to zaplněno až sem. Čili takhle nějak to šlo a když si graficky uděláme kumulativní vývoj, tak vidíme, že takhle rostl počet prvků, které známe. Hejte, kolegové, to vypadá nadějně, že? Když by vám někdo ukázal takový graf, tak vy budete mít tendenci tady tohleto protáhnout, že? Akorát, že každý z vás, kdo loňský rok investoval do akciových trhů, tak ví, vy tam vždycky píší, že odhadu výnosu fondu nebo údaj o minulých výnosech nezaručují výkonnost v roce budoucím. Máme tady krásný příklad krize z roku 2008, to je takový krásný lineární graf, bum, že? Tak u těch prvků to asi nebude mizet. Tam tohleto, jo, to, ale nějaké saturaci pravděpodobně dojde a my si ukážeme, jestli to dokonce nemá jako tvrdý limit na počet prvků. Pojďme se podívat teda na to, jakým způsobem se rozšiřovaly počty prvků, jakým se rozšiřovat můžou. A budeme se dívat různými směrami. Budeme se dívat, jak je můžeme rozšiřovat směrem nahoru. A položme si nejdříve otázku, jestli vůbec je periodická tabulka omezena z hory. V zásadě ten názor může být dvojí. První, prvků je neomezeně mnoho. To si myslel třeba jeden z pionýrů periodického systému Newlands, který tvrdil, že může být stejně prvků, které jsou těžší než uran, jako těch, které jsou lehčí než uran. Že v podstatě tam žádný principiální limit není. A nebo si můžeme myslet, že prvků ve skutečnosti je velmi omezené množství. A vlastně docela dlouhou dobu si řada lidí myslelo, že nejtěžší prvek vůbec bude uran. A měli k tomu dobrý důvod. V roce, tuším, 1789 byl objeven uran, jako do té doby nejtěžší prvek, a těžší prvek než uran byl objeven až v roce 1940. To je prostě strašidelně dlouhé období mezi uranem a plutoniem.
Takže celou tu dobu ti lidi, kteří se snažili a snažili, si mohli myslet, že tam to prostě končí. Někteří si to mysleli, jiní si to nemysleli. Mám tady přehled počtu, maximálního počtu prvků, které byly predikovány různými badateli. A vidíme, že prostě někdo si myslel, že to končí brzo, někdo si myslel, že to končí pozdě, ale hodně lidí si myslelo, že to skutečně končí uranem. K té otázce se ještě vrátím. Proč si to vlastně mysleli? Měli k tomu ve skutečnosti někteří z nich vlastně docela dobrý důvod. Proč by periodická tabulka měla končit uranem? Někteří si to nemysleli a snažili se najít těžší prvky. Já tady zmíním jeden prvek, který byl mylně objeven. Prvek, který Charles Baskerville nazval karolínium. A on ho našel v tóriu. A ten příběh je zajímavý pro nás, jako pro Čechy. Protože on publikoval tady tuhletu práci někdy v roce 1904 a brzo se ozval Bohuslav Brauner, věrný přítel Dmitrije Ivanoviče Mendelejeva, a říkal mu něco v tom smyslu, hele, něco podobného jsem říkal už dávno, akorát, že jsem slušný a opatrný člověk a nemám ten americký smysl pro senzaci. A Charles Baskerville mu odpověděl, možná nemáte smysl pro americkou senzaci, ale rozhodně nemáte dobrý vkus, že píšete takovéhle poznámky do časopisu Nature. Jo? Čili začali se hádat o to, kdo to vlastně objevil, ale ve skutečnosti to neobjevil nikdo. Jo? Žádný takový prvek ve skutečnosti neobjevil. Jiný zaznamenání hodný pokus o prvek těžší uranu pochází od jiného Čecha, který se jmenoval Odolen Koblic. Odolen je zajímavé jméno, vy ho znáte asi z jeho vody, že známá odolena voda. Jo, to je tedy voda, která patřila nějakému Odolenovi, takže byste to asi měli potom skloňovat, že jedu do Odolena vody, že? Nevím, jestli se to tak skloňuje, ale mělo by to tak. A jeden z mála, tahle ta voda mu nepatřila, ale byl to ředitelem Jáchymovských dolů v té chvíli. A ten publikoval článek v Chemiker Zeitung, a byla o tom potom zpráva i v Nature, že se mu podařilo objevit těžší prvek, než je uran. V uranových rudách samozřejmě. A ještě ten rok vyšel v Science článek Bohemium and Obituary. Já nevím, jak přeložit taková ta posmrtná vzpomínka. Jo, mělo to jepičí život tady tohlensto. Ten Odolen Koblic nepřemýšlel špatně ve skutečnosti. On přemýšlel asi takto. Jak vůbec vysvětlit to, že může existovat přírodní actinium 225, které musí vzniknout rozpadem z těžších prvků a z žádného ze známých izotopů určitě tohleto actinium vzniknout nemohlo. Máme tady nějakou, jo, a ono skutečně vzniká z nějakých těžších prvků. Ta úvaha prostě nebyla blbá, jo, nebyla špatná. Vydal ten článek, ale na neštěstí pro něj, on používal chemické metody k identifikaci. Na neštěstí po něj si jeho vzorky půjčila rodina Nudakova a udělala rentgenová spektra a zjistili, že to je jenom obyčejný wolfram. Jo, že to, co tam viděl, je prostě obyčejný wolfram. Mohli jsme mít prvek bohemium. Přátelé, už nikdy mít nebudeme. Nejen proto, že se tady nikdy žádný neobjeví. Mimochodem, v celém Rakousku-Uhersku se nikdy neobjevil žádný prvek. Za to jsme tam měli celou řadu prvků, které byly objeveny, ale ukázaly se jako špatné prvky, nebo jako neexistující prvky. Ale i kdyby náhodou jsme nějaký prvek ještě objevili, tak už nemůže podle současných pravidel být označen stejným názvem jako prvek, který už někdy předtím byl navržen. Takže bohemium už je odepsáno. Ale moravium ještě třeba, jo, moravium nebo silesium, ty jsou ještě volné, když byste se rozhodli objevovat nové prvky. To byl Odolen Koblic. Ve stejný rok, mimochodem, on byl v dobré společnosti, třeba Enrico Fermi oznámil objevení stejného prvku s protonovým číslem 93. A taky to bylo blbě. Jo? A taky to byl slušný chlapík, že? A uvádí se, že v té době dokonce snad navrhoval, že by se prvek mohl jmenovat Mussolinium. Jo? Ale potom si to rozmyslel a utekl teda z Itálie. Ale pojďme dál. Vraťme se ještě k otázce. Takže nebyly objeveny žádné prvky těžší uranu. A vlastně zajímavá otázka byla, kde se vlastně uran vzal.
Protože uran, o tom se zase vědělo, že už je nestabilní prvek. On má velmi dlouhé doby života, ale je nestabilní. A zatra, kde se teda uran jako takový mohl objevit? Znamená to, že Bůh stvořil uran? Jo? Toto byla taky velká otázka. A zase někteří zajímaví myslitelé přišli se zajímavými návrhy. Walter Nernst, což je velikánská postava ve fyzikální chemii, ten přišel s tím, že uran pravděpodobně vzniká z ještě těžších prvků. Rozpadem z těžších prvků. No a jak vznikají ty těžší prvky? No rozpadem ještě z těžších prvků, že? A ty zase z těžších prvků. No jo, ale někde musí vznikat ty nejtěžší prvky. A jeho představa byla, že vznikají z něčeho, co bychom dnes nazvali temná hmota. Respektive možná temná energie. Že prostě kontinuálně existuje nějaký generátor ve vesmíru těchto ultratěžkých prvků a ty se rozpadnou a zastaví se nám na uranu, který je relativně dlouho žijící. Není to pravda, nejspíš, ale myšlenka zajímavá, že? Já mám rád špatné myšlenky, jo, tak tady maličko se o tom budu bavit. Ještě jiná myšlenka. Ta pochází od člověka, který se nazýval Lemaître, nebo jehož jméno bylo Lemaître. To byl belgický jezuita, který je velmi významnou postavou v dějinách obecné teorie relativity. A ten přišel s představou něčeho, co nazval primordální atom. A bylo to vlastně to samé, co měl na mysli ten Nernst. Ta jeho představa byla, že na začátku tady byl jenom jeden jediný atom s molární hmotností rovnou hmotnosti vesmíru. A poté se to začalo rozpadat a zastavilo se to až na uranu. Napsal tenhle ten článek, já nevím, jestli to přečtete, jo, já vám to když tak přečtu, The Beginning of the World from the Point of View of Quantum Theory. Počátek světa z pohledu kvantové teorie. To je samozřejmě pohled na věc, že jako vesmír má počátek, který jezuitovi nesmírně konvenoval. A ono to v podstatě byl první člověk, který přišel s velkým třeskem. Před Gamovem. Jo, tohle to byla velká věc. Když by vás tohle to, co říkám, zajímalo z jiného pohledu než chemického, v češtině vyšla krásná knížka Nádherná teorie o obecné teorii relativity a tam tenhle ten příběh je tam popsán z pohledu právě gravitačního teoretika. Takže najednou se to celé spojuje, jo, do toho, že tahle ta špatná myšlenka, jak vznikají těžké prvky, najednou měla jako astronomické implikace. Tak jo, takže víme, že uran byl dlouhou dobu nejtěžší prvek, nedařilo se připravit těžší prvky, někteří lidé si mysleli, že existují těžší prvky, ale jiní ne. A ti, kteří si mysleli, že těžší prvky neexistují, tak přicházeli s vysvětlením, proč žádný těžší prvek než uran neexistuje. Ta vysvětlení mohla být numerologická. Existovali lidi, kteří u těch prvků dělali číselné řady a potom ukazovali, že jakási limita těchto číselných řad je uran. Nesmysl. Jo? Žádná věda zatím nebyla. Ale byly zajímavější myšlenky. Například Niels Bohr se domníval na základě svého modelu, že jelikož atomové jádro má konečnou velikost a jelikož čím máme těžší prvek, tak tím ten elektron se pohybuje blížej atomovému jádru, tak prvky končí tam, kde to atomové jádro, kde ten elektron skolabuje do atomového jádra. Ještě nevěděl nic o relacích neurčitosti. A ještě nevěděl nic o tom, že existuje neutron. V té době byla představa atomového jádra taková, že je tvořeno protony a elektrony, které kompenzují ten náboj toho protonu. Takže to, že by tam ten další elektron spadnul a vytvořil prvek, který bude mít protonové číslo o jedno nižší, to Bohra prostě absolutně nešokovalo. To byla úplně přirozená myšlenka. To byla chytrá věc. Chytrá špatná myšlenka tady tohleto. Jo? A jiná myšlenka, která tak chytrá není, ale je zajímavá, spočívala v tom, že se řeklo, proč by nemohl být kvantován čas. Tím, že máme kvantovanou energii nebo třeba moment hybnosti nebo řadu dalších veličin, tak proč by nemohlo existovat nějaké minimální množství času? A pokud by to tak bylo, tak by mohly existovat jenom takové atomy, které jsou schopny, jejichž elektrony jsou schopny oběhnout alespoň za tohleto kvantum času.
existoval nějaký důvod, proč by tohleto kvantum času mělo mít tuhletu hodnotu, což je takzvaný chronon. A když jste to spočítali, tak úplně jako jo, v ruce, když to spočítáte, tak vám vyjde, že nemohou být prvky těžší než 97. Uran má protonové číslo 92. To není zas tak daleko, že? To přece jako nemůže být náhoda, že? Tady tohleto. Je. Jo? Takže, ale myšlenka je to pěkná. Pojďme se teď teda podívat, ale všechny jsou špatné, jo? Ve skutečnosti víme, že existují těžší prvky a že jich existuje vlastně ještě docela mnoho. Pojďme se podívat, kde teda reálně končí a může končit periodická tabulka. Kde by mohla končit? Z jakých důvodů by měla končit? Může končit proto, že budeme mít nestabilní atomové jádro. Že prostě se nepodaří ty protony a neutrony udržet dohromady pro příliš těžké prvky. To je jedna možnost. Nebo, že se něco otřesného stane s elektrony. Už nevytvoříme atom. A nebo sice budeme mít atomy, ale periodický systém stejně skončí a ty atomy se budou chovat prostě divně. Ve skutečnosti platí všechno tady tohleto nejspíš. Jo, opravdu asi existuje jako limit počtu prvků, které můžeme vytvořit. Stabilita jader, to je příběh, který je vlastně docela dobře znám. Od 30. let víme, tušíme, jaké jsou základní principy stability jader. Ten nejjednodušší pohled je založen na takzvaném kapkovém modelu, kde si atomové jádro představujeme jako kapičku, ve kterém máme protony a neutrony a takhle nám to tam jako klokotá a my se díváme na energii, která je dána objemovou energií, povrchovou energií a nějakými dalšími členy. Ten první model udělal už několikrát zmíněný George Gamow a vlastně fungoval docela dobře pro lehké prvky. Nastavilo se to na několik prvků a fungovalo to docela dobře a pro těžší prvky to totálně selhávalo. Ale on ještě nevěděl, chudák Gamow, že existuje neutron. A když se neutron objevil, tak ten model byl vylepšen člověkem, jehož jméno bylo Karl von Weizsäcker. Starší z vás si můžou pamatovat Richarda von Weizsäckera, německého prezidenta. Pamatujete si na to jméno někde? Tak to byl bratr. Byl bratr německého prezidenta. V Německu mají prostě zajímavé prezidenty. U nás taky. A ten fungoval báječně. Tenhle model fungoval báječně. Potíže v tom, jako proč by tam měl být nějaký limit. Jo? Jeden problém je v tom, že neutron je těžší než proton a může se rozpadat na proton. Je nestabilní. Když vezmete neutron, to já nevím, jestli to všeobecně známe. Když vezmete neutron, vezmete si ho do prstu, tak po 10 minutách ho tam nemáte. Jo? On se rozpadá. On se rozpadá na proton. Tohle to dramatickým způsobem demonstroval Enrico Fermi. To je takový pěkný pokus, takový kabaretní kousek. Jo? Když byste chtěli někoho překvapit, tak to můžete vyzkoušet. Vezmete prázdnou lahev a dáte ji vedle jaderného reaktoru s velkým tokem neutronu. Jo? A máte prázdnou lahev a za chviličku v té lahvi máte natlakovanou vodíkem. Z ničeho vám tam vznikne vodík. Jo? A ono to vzniká proto, že ty neutrony vám projdou tou lahví, ale občas náhodou se vám přemění na proton, ten už nezmizí a vznikne vám tam prostě vodík, jo? Plynný vodík. Tak to je pěkný kousíček, jo? Pěkný kousek, stačí k tomu mít jenom jaderný reaktor a flašku. Takže někdy si to vyzkoušejte. Čili nemůžeme mít jádra, které mají příliš mnoho neutronů a na druhou stranu nemůžeme mít jádra, které mají příliš mnoho protonů, protože ty zase mezi sebou se jako odpuzují, ti se nemají rádi. Rády. Ty protony rády. Jo, abych tady, když to bude nahráváno, pro boha, jo, ještě by přišla nějaká gramatická hlídka. Ta jádra se potom mohou rozpadat. Mohou se rozpadat tím, že vypuzují alfa částice. To je vlastně nejběžnější typ toho, co pozorujeme. Že se rozpadají na dvě velká jádra, anebo že už neutrony nejsou dále vázány. Že když přidáváme další částice, tak už tam vůbec nejsou vázány. Já tohleto projdu vlastně docela rychle.
Stabilita vzhledem k rozpadu vůči alfa částicím, tak ta začíná, ta nestabilita začíná už vlastně docela brzo. Ale naštěstí bariéra pro tento rozpad je velikánský. Takže tahle ta nestabilita nás ve skutečnosti nijak zvlášť netrápí. Jo, tohle to není úplně velký problém. Co je větší problém, je nestabilita vůči rozpadům na menší atomová jádra. A tam už je to horší a tam ty těžší prvky, které se tak pracně vyrábí, tak ty už se rozpadají docela hodně. A ještě bych připomenul, když bychom plně se dívali nebo využívali pouze kapkový model, tak bychom ani žádné prvky pořádně nenašli. Potřebujeme jako použít lepší modely, abychom predikovali, že vůbec ty prvky, které existují, mají nějakou slušnou dobu života. Čili rozpad jader samozřejmě je problém. Měl bych pomaličku končit, jo? Jasně. Takže já si dám ještě tak třeba 10 minut, jo? Nebo něco takového, jo? Vazebná energie ve skutečnosti problém není. Tak, teďka jenom tohle to je příběh přípravy těžších prvků. To vlastně nijak zajímavé není, že je tam za to jenom pár Nobelových cen, které jsou s tím spojeny a vlastně ani nemá cenu, abych příliš říkal, jak se tady ty prvky vyrábí, jak se jmenují. To také nemá příliš smysl, takže jenom abych teďka přemýšlím, co ještě v posledních 10 minutách bych teda mohl říct. Takže jenom chci říct, že vyrábět těžší a těžší prvky je náročnější a náročnější. Stále se to koná, podařilo se v tuhletu chvíli dojít do čísla 118, což je prvek s názvem oganeson podle stále žijícího oganesiana, se jmenuje ten člověk. A poslední změna teda v těch názvech byla z roku 2016. Jenom možná pár příběhů. Možná začnu s prvkem číslo 113, nihonium. Nihonium pochází ze staršího názvu pro Japonska. A je to první prvek objevený v Japonsku, v Asii vůbec. A ten název tedy odkazuje na Japonsko. A problém je v tom, že my bychom asi očekávali spíše název nipponium, jo, z Nippon. Ale bohužel ten název už byl jednou použit pro prvek, který se ukázal jako omyl. Nějaký Masata Ogawa v roce 1909 objevil prvek číslo 43, ten nazýváme technécium, a nazval ho nipponiem. A ukázalo se, že žádný takový prvek tam není. A co je zajímavé, že když se dnešní vědci podívali na spektra prvků, které tehdy naměřil, tak ve skutečnosti se ukázalo, že objevil rénium, které v té době taky neexistovalo. Takže už od roku 1909 tady mohlo být nipponium a museli by si lámat hlavu, jak prvek číslo 113 teďka nazvat, ale jmenuje se to prostě nihonium. Tohle to je ten článeček. Jiný příběh, co se týče pojmenování prvků. Seaborgium. To je taky zajímavé, to je podle Glena Seaborga a Seaborg to byl chlapík, který objevil všechny tyhle prvky. A teďka jeho američtí kolegové si mysleli, tak to by bylo super po něm pojmenovat tenhle ten prvek. A já jsem viděl někde nějakou zprávu IUPACu, která říkala něco v tom smyslu, určitě je to výborný nápad, profesor Seaborg by si určitě zasloužil, aby po něm byl pojmenován prvek, ale naneštěstí profesor Seaborg stále žije. Byl tam tady tenhle ten, on se dožil zase strašlivě vysokého věku, ale a to jako není dobrý nápad, že jo? Pojmenovat něco po někom, kdo ještě žije, to je jako, že to, my jsme tady takhle třeba za poměrně vysokou cenu jednomu žijícímu člověku stavěli pomník a ono se to potom musí všelijak řešit a vymazávat a podobně. Ale nakonec to tak bylo. Údajně ten neoficiální důvod byl, že Seaborg se podílel na vývoji atomových zbraní a to, jako pár lidem to vadilo. Jo? Tak to je tenhle ten příběh. Otázka je, kam až můžeme jít. Těžší prvky nejspíš je možné ještě udělat. Možná už dokonce existují. Očekávají se někde, kde bude maličko víc neutronů, než v prvcích, které v tuhleto chvíli máme. Bude strašně těžké ne je vyrobit,
ale identifikovat. Ta potíž je v tom, že identifikace probíhá tím způsobem, že se díváme na rozpadové produkty a díváme se na charakteristiku alfa částic, které padají z jednoho jediného atomu. A ono to musí skončit v izotopech prvků, které už známe. A bohužel tohleto právě není splněno. Kolegové, nejen stabilita atomových jader, ale také stabilita elektronu. Máme několik limitů. Především, pokud to jádro nežije aspoň 10 na minus 14 sekundy, tak ten elektronový obal vůbec nemá šanci se utvořit. Takže pokud budou příliš nestabilní jádra, tak prostě nebudou existovat atomy. Takže to je jako blbé, že jo? Nebo to je hloupé. Potom se můžeme ptát, jestli neskolabují elektrony. My se dostáváme u těch těžších jader do takových energií, že vůbec nevíme, co se vlastně bude dít. A už vůbec nevíme, jak bude vypadat periodická tabulka v té chvíli. Těch potíží s elektrony je celá řada. V okamžiku, kdy se dostáváme do energií, které jsou takhle obrovské, že jsou rovny hmotnosti elektronu kráté C na druhou, tak v té chvíli vlastně nikdo moc pořádně neví, co se bude dít. Ale všichni víme, že něco hrozného. Jo? A že takový prvek pravděpodobně nebude existovat. A taky nevíme, jestli se bude dodržovat periodický zákon. Rozhodně se nebude dodržovat periodický zákon tak, jak ho známe. Toto je asi nejlepší periodická tabulka, předpovězena až do čísla 172. A ta tabulka má prostě díry, vypadá jiným způsobem, než na co jsme zvyklí. Já tam mám tady porovnání, toto je ta naše tabulka, jak by měla do 170 vypadat podle našich pravidel současných a takhle nejspíš bude vypadat ve skutečnosti. Ona tak ve skutečnosti vypadat nebude, protože nikdo takové prvky nevyrobí, jo, takže můžeme být v klidu, nebudeme se učit nic složitého a tak dál. Jedna z věcí, které nastanou, že prvky, které takhle budou vytvořeny, budou mít extrémní oxidační čísla. Vy si možná pamatujete na takovéto ní, na tý, i tý, i či tý. A bude třeba jít dál. A já musím říct, že my s kolegou Kotkem jsme už před nějakou dobu udělali tady zde z přírodovědecké fakulty návrh na 9. oxidační stupeň. Napsali jsme návrh k opravě českého názvosloví chemického a možná to bude potřeba, kolegové. Takže tady si dělám takovou jako malou reklamu, takový product placement našeho názvoslovné změny. Teď už jenom projedu rychle slajdy, o kterých nebudu mluvit. Chtěl jsem mluvit ještě o chemii těchto těžších prvků. To je vlastně docela nezajímavé. Chtěl jsem mluvit o tom, že periodickou tabulku můžeme rozšiřovat také směrem dolů. O to se snažil zrovna Dmitrij Ivanovič Mendelejev. Snažil se nejen interpolovat svou periodickou tabulku, ale také extrapolovat. A extrapoloval na prvek s nulovým protonovým číslem. A tenhle ten prvek v jeho podání s nulovou hmotností, ten měl tvořit základ něčeho, co se nazývá éter. Nemyslím ten éter, jo, který vede k vašemu oblouzení a který hoří, ale éter, který nese elektromagnetické záření. Ke své smůle tohleto predikoval asi rok předtím, než Einstein, který působil v tomhle baráku a tak přišel se svou speciální teorií relativity a udělal konec všem těmto věcem, ale bylo několik takových pokusů extrapolovat periodickou tabulku na nulové protonové číslo, ale ono ve skutečnosti to existuje. Tohleto Mendelejevo newtonium ve skutečnosti není nic jiného než neutron. A on existuje, tenhle ten neutron existuje nejen jako izolovaná částice, ale i jako sloučenina N2T a dokonce jako polymer. Existuje dokonce polymer neutronů, ten se nazývá neutronová hvězda. Jo, mohutný polymer neutronu, takový, který by Isaac Newton nazýval newtoniem. Chtěl jsem mluvit o exotických atomech tvořenými jinými částicemi, než jsou atomová jádra, zase pěkný kousek fyziky. A chtěl jsem mluvit, a o tom ještě chviličku budu mluvit, ať mě vynesete v zubech, o neexistujících prvcích. Bude to rychlé, ale to je pěkná kapitolka.
kolegové, neexistující prvky. Těch je daleko víc než prvků, které existují. Jo, takže to je vlastně daleko důležitější část, že? Jsme demokraté. Když je něčeho víc, tak je to důležitější. Čili neexistující prvky, když by vás to někoho zajímalo, odkazují na dva zdroje. Profesor Karpenko ze zdejší fakulty, mimochodem skvělý odborník v historii chemie, a ten už v roce 1980 o tom napsal The Discovery of Supposed New Elements, Two Centuries of Errors. Skvělý článek, doporučuji, abyste si ho našli. A teďka je tady novější kniha, The Lost Elements, The Periodic Table's Shadow Side, která mimochodem hodně z Karpenkova díla vychází. Doporučuji přečíst si obojí a já jenom ukážu seznam těch neexistujících prvků a zastavím se u některých z nich. Od roku 1777 půjdu. Všimněme si, máme tady austrium už jedno, jo, jeden neexistující prvek. Já vždycky se zastavím u těch, které souvisí s našimi zeměmi. Potom jdeme dál, dál. A tady máme Braunera, Bohuslava Braunera se dvěma prvky, které neexistují. Výborná věc. Byl to tenhle ten Bohuslav Brauner, u kterého se na chviličku zastavím. Tohle to je, prosím pěkně, rodný domek jeho sestry, Zdenky Braunerové. To byla malířka. Znáte tu malířku? Říká někomu něco Zdenka Braunerová. Komu to něco říká? Zvedněte ruku. Komu něco říká Bohuslav Brauner? No tak zhruba stejně. Já jsem tam byl v tom baráku, je to v Roztokách. Zajděte si tam. Má tam fůru těch svých obrazů. A byla tam paní, která nám tam něco, která tam ukazovala ty obrázky. A první věc, kterou řekla, tak bylo, že otec August Brauner, jo, nebo něco takového, měl, já nevím, 4 děti, z nich nejvýznamnější byla Zdenka Braunerová. No já jsem byl úplně v šoku. Jo. Srovnávat Zdenku Braunerovou, která dělala nějaké takovéhle věci, s někým, kdo pracoval s Mendelejevem na periodické tabulce, no to je šokující urážka. Hned jsem to té paní řekl. My jsme tam byli jenom asi 2 lidi na té prohlídce. Paní neřekla nic, pozvala nás dál, zavřela dveře a zamkla a potom jeden obraz po druhém po asi 1/4 hodině probírala do detailu. Asi 40 obrazů. To bylo k nesnesení. Za trest, jo, já jsem si úplně jist, že to bylo za trest. Doporučuji, běžte se tam podívat, ale mlčte. Další prvky, další Bohuslav Brauner. Tady máme Jaroslava Hejrovského, ten má taky jeden zářez v neexistujících prvků. Pěkný příběh, odolen Koblic a tím jsme skončili. A už svou přednášku skončím poslední kapitolkou, kterou si neodpustím. Periodická tabulka jako ikona popkultury. Kolegové, periodická tabulka je možná nejznámější pojem z vědeckých konceptů. Takže tohleto nelze třeba podceňovat. Já se tady budu zabývat několika aspekty. Především všimněme si zajímavé věci, že o periodickou tabulkou je periodický zájem. Když se podíváte v Google Trends na závislost počtu stahnutí nebo počtu vyhledávání periodické tabulky na čase, tak zjistíte, že tady jsou jasné píky. Ty píky mají zřejmý důvod. Tohleto říjen 2004, základ 100, červenec 2005, 28. Je velmi zřejmé, že tahle ta periodicita je diktována školním rokem. Jo? Na tomhle není nic překvapeného. Takže na jednu stranu ten zájem o periodickou tabulku je periodický. Na druhou stranu periodická tabulka je konstantou naší kultury. Tady zase dělám srovnání periodické tabulky se dvěma dalšími pojmy, o kterých se v poslední době hodně mluví. Higgsův bozon a Freddie Mercury. Ten není slavný kvůli rtuti, ale je to člověk, který se věnuje umění. Nevím, jestli jste to jméno někdy slyšeli. Asi možná víc než lidí, než Bohuslava Braunera. A všimněte si, periodická tabulka, o tu je zájem pořád. Zatímco Higgsův bozon, jako chviličku jo, když je teda objeven, ale potom prostě oproti periodické tabulce. A Freddie Mercury, no, má tady jeden pík, někdy v roce 2010-11, vůbec nevím proč, a teďka tuším. Byl jsem teďka také na jednom filmovém představení, mimochodem docela pěkném. A takže je to konstanta dnešní kultury. Mě je úplně líto, že teď přichází pan kolega, který očekává, že to bude trvat 3 hodiny a já jsem téměř u konce, ale posaďte se u nás. A
Takže tohle to je další pojem. Úplně poslední věc, taková malá reklama, na kterou bych chtěl upozornit. Periodická tabulka samozřejmě se stala i součástí opravdové reálné kultury. Já bych upozornil na tuhletu nádhernou knížku od Primo Levyho. V angličtině má název Periodic Table, v češtině se to jmenuje Prvky života. Vyšlo to naposled v 80. letech. Já myslím, že by bylo moc fajn, kdyby teďka to bylo vydáno znova. Primo Levy byl chemik a je tam asi 20 nebo 25 příběhů pojmenovaných po jednotlivých prvcích, které ukazují, je to autobiografický příběh jeho života. On získal doktorát v chemii, ale vyrůstal v Itálii, a to jako Žid. A postupně ukazuje svou cestu od svých studií až po Osvětim. A je to strhující čtení, kde si ale najde docela hodně i chemik. Vřele doporučuji, je to opravdu úžasná, skvělá kniha, která ukazuje, že periodická tabulka stojí za to. Nedá se skoro koupit. V knihovně jsou asi dva nebo tři kousky. A tím se dostávám skoro už ku konci své přednášky. To, co jsem chtěl říct, že Ježíš, já jsem měl kdysi přednášku, jo, tak periodická tabulka má za sebou 150 let, já jsem to nepředělal, mea culpa, mea maxima culpa. Periodická tabulka má za sebou 150 let historie a bude se i nadále měnit. Dámy a pánové, děkuji za pozornost. Mně jede 48 tramvají z botanické zahrady, jo, takže kdekoliv předtím. Ano. Takže tamhle je otázka. Já mám dotaz pojmu prvek element, protože dříve byl vyhrazen pro to, co v češtině nazýváme, pojmenováváme slovem živel. V kterém okamžiku, v 18. století, nebo kdy, se vyhradil tento pojem pro to, co chápeme nebo nazýváme chemickým prvkem. S tím souvisí další otázka. Kdy přišlo přesvědčení, že chemický prvek je taková substance, kterou už dál nelze dělit a pochopil se rozdíl mezi prvkem a sloučením? Oboje bylo ve stejném okamžiku. Já nevím, kdy v češtině, prosím pěkně, ale oboje to datujeme do roku 1789, tuším, nebo někdy v té době, kdy přišel Antoine Lavoisier se svým konceptem prvku. Tohleto, čili 1789 je to v zásadě to jasné rozdělení, přesně to, co říkáte, jako prvek, jako něco, co už nelze dále dělit chemickými metodami. A zároveň to oddělení prvku v chemickém slovo smyslu, tak to jasně v nějaké své stati o elementech, tak s tím přišel Lavoisier. Jo, tam to má vlastně docela přesnou dataci. Samozřejmě jakási diskuze byla i předtím. Ano. V 2005 snad to byl jednámecký mladý vědec, připovídal existence prvku a 115. A jemu se hrozně vysmáli. Dokonce ještě si jako vysloužil další posměch z toho, že to má být nějaký prvek, který tak údajně pomáhá a pohání létající kalička. Mm-hmm. No a pak ten prvek existuje teda. Takhle, ale je třeba říct, že jako z hlediska teorie prvek číslo 115 tady je od 60. let, že jo, ty výpočty tady byly, tam spíš šlo asi o ten kontext. Já musím říct, že o tomhle nevím, ale jako předpověď, že ty prvky, že by mohly existovat a mohly být určitou vlastnost, od okamžiku, kdy je tady kvantová mechanika a počítače, tak ty vlastnosti jsou předvídány. Jako podstatný bylo to, že se mu vysmáli už jen proto, že předpovídal, že prvek 115 bude jako... A to bych skoro řekl, že jo, ten Niels Bohr to vlastně předpovídal ve své nobelovské přednášce a já jsem tam nebyl, ale že by tam byly nějaké salvy smíchu na té přednášce, si nemyslím. Ne, jako blíže si no, ale máme málo časnou diskuzi, takže já bych dal prostor ještě někomu jinému. Já teď z toho mám špatný pocit, že to tady takhle popoháním.
časoch, keď sme mali silospik a lúčku, nám hrozilo, že nebudeme mať draslík, ale ďasík, že nebudeme mať holmium, ale šerlokník. Viete nám povedať nejaké ďalšie kuriózne príklady z tých... Ja som tady tohleto zapomněl dokonale. Ja viem, že samozrejme, že pro fosfor tam byl kostík a podobne. Jenomže fúru těch... A tady... Titan mi tady zmizel. Ale prvky se dotiskávají snadno. Nám to přijde legrační, tady ty názvy. Jenomže kolegové, jeden z nejlegračnějších názvů je třeba dusík. To je směšné, dusík. Ale nikomu nám to moc nepřijde, že to je jako dusík, že tady někdo někoho dusí, že? To bychom mohli mít rovnou škrtíka. Jo? Nebo někoho takového, jo? Ale není to tak, takže... Ty názvy, některé z nich se ujaly, některé z nich se neujaly a kdyby se ujaly, tak my jsme úplně spokojení a úplně jo, zvykneme si na ně. Jako, že jsme si třeba, ještě to řeknu, zvykli jsme si třeba na rozhlas a když někdo řekne, že jsme mohli mít taky rozvid místo televize, že, nebo, jo, tak to už působí legračně a nepůsobilo. Já jsem chtěl říct, že je strašná škoda, že zmizely ty krásné názvy, jako třeba kysličník, nebo hybrid, to už vlastně nikdy. Takže ty věci starobylý názvy mají svůj původ. Ale k těm... Sirník třeba. Sirník, ano. Hmm. K těm prvkům, co byly na začátku známý, některý nemohli být známý, zrovna ten arzec, když byl známý jako ve sloučení. V tom případě by do toho patřil i první, protože šupr jako křemen. Já se s tím arzenem nejsem jistý, jestli neexistuje jako elementární. Jo, tam bych se nerad hádal, jestli jako elementární arzen se nenachází nikde, nevím, jo, nerad bych... Já nevím. Já taky nevím, jo, taky nevím. Podívám se. Já jsem si sám všiml u toho chromu, že ta tabulka, jak jsem ji uváděl, není vlastně úplně přesná. No, takže to jsem chtěl říct. No, ale jinak ten měnil byl úplně úžasný, že v tu době znal atomovou váhu, nehnutnost, a to bylo všechno. A přesto to dokázal dát takhle dokonat. Tam je ještě důležitá věc jednu, že znal tu atomovou váhu. Což neznal ve skutečnosti dlouho, protože tam byl velký zmatek až asi do roku 1860. A teprve vlastně lidi v tom ten pořádek začali mít až tehdy. Jo, polovina prvku do té doby měla špatně stanovenou molární hmotnost. Takže, nebo atomovou hmotnost. Čili to. Mendelejev určitě v tomhle tom byl skvělý. Já mu udělám ještě jednu reklamu. On udělal řadu dalších věcí. On třeba do Ruska přivedl metrický systém. To je taky dost velká věc, že? Rusko je dost divné v ledasčems, že třeba tady mají rosteč kolejí jinou, než máme u nás. A teď si představte, kdyby tam měli, jo, kdyby tam třeba měřili vzdálenost mezi atomy v pikoverstách, že? Jo? A to by měřili, kdyby nepřišel Mendelejev. Takže skvělý chlapík, jo? Vzpomeňme se sezou foku na něj. Tachometru se říkalo verstoměrky. Verstoměrky, no vidíte, no, takže by to bylo. No. Je to další otázka, nějaká? Ano. Si teda dovolil spíš taky reklamu na dvě publikace. Jedna je stará a jedna je novější. Je to pro zájemce o ty vyšší partie chemických prvků. Ta starší je profesora Flerova, to byl učitel profesora Augensiana. Jmenuje se to Na cestě k novým prvkům, bylo to vydané v roce 87. A dneska je to dostáváno v podstatě na Ulošto. A tam vyšší je studijní text k fyzikální olympiádě kategorie A, která se tím zabývá taky. Kde jsou ty nejnovější prvky a jak se dělá. Tam vidím, že je otázka vzadu. Já se ptám, jestli byl někde nějaké video, kde ještě nějaké staré periodické tabulce bylo zapotřené na samotný nebo to na prvek. Jestli ještě dneska existuje vůbec nějaká vědecká tabulka, která má taky počítač nějaké tabulce. Myslím si, že ne, protože přece jenom se to trošku oficializuje. Takže na té Wikipedii to není tady tohleto. A ta tabulka, kde to máte, já jsem ji tady měl. A co bylo zajímavé, že v té tabulce, která pochází od jistého von Antropova, tak v téhleté tabulce ten neutron, on to nazval neutroniem, tak ten neutron tam je a to asi 5 let před objevem neutronu.
Jo, že zase na principu extrapolace, já už jsem se k tomu potom nedostal, ale na principu extrapolace skutečně jako vážně přemýšlel o vlastnostech této substance někdy v roce 1926 a byla tam umístěna, byl tam ten neutron umístěn a ta tabulka se používala, on to byl vlivný chemik. Potom se na ní maličko zapomnělo, protože se naopak von Anthropov maličko jako zapomněl s nacistickým režimem, ale bylo to tam a zase je pěkné, že jako to empirické myšlení někdy dokáže mít ta intuice, že je vlastně někdy strašlivě důležitá, že to dokáže vést vlastně, že ti lidi můžou mít prostě pravdu v tomhletom. Ale jako nevím o tabulkách v poslední době, kde by neutron byl zařazen jako samostatný prvek. Tady byla další otázka. Jednu otázku k těm predikci těch těžších prvků. Vlastně tam měl, že tykom ty prvky těch 15 osm jsou nestabilní a takové ten poločas rozpadu bude třeba v milisekundách, tak je tam pak ta oblast stability okolo 120, tam se oblast stability si člověk představí, jako že třeba vydrží dvě vteřiny. No, jsou k tomu nějaké predikce? Jsou k tomu nějaké predikce samozřejmě, které se zásadním způsobem liší, ale dvě vteřiny to je jako velmi optimistické. Dvě vteřiny v podstatě je skoro nekonečno. Jo. To je, jako dvě vteřiny znamená, že s tím uděláte chemii. To byl třeba příklad, o čem jsem zase nemluvil, toho Hassia. Já mám Hassium hrozně rád, protože tam existuje sloučenina, jejíž vlastnosti byly schopny dokonce změřit a ta se jmenuje oxid. Hassium je pod osmiem. Jaký pak oxid má osmium? Osmičelý, že? A těch ičelých sloučení není moc. Je to xenon, potom je tuším rénium, osmium a teď hassium. A ještě jako oxid hasičelý, to je nádherně zvukomalebné slovo. Tak tam to jde, protože tam je prostě pár sekund na to, aby se něco takového změřilo. A když se mluví jako o ostrůvcích stability, tak se myslí jako ostrůvek stability vůči té bídě, která by tam byla čistou extrapolací, exponenciální extrapolací ze současných dat. Jo? To je jenom, že jako spíš výrazně méně by to bylo. Jako, že... Vy jste zřejmě chemik, ne atomový fyzik, tak asi ta otázka nebude prostě sedět. Protože třeba v CERNu je velký hadronový urychlovač, nebo rozbíječ. Hmm. Tak mi napadlo, jestli se tam mají něco nesloučit více. Nevíte o tom nic? Nemyslím si, že odtud. To opravdu probíhá na jiném principu. Vy potřebujete slučovat a vezmete něco, kde už těch neutronů je strašně moc a ještě jim tam nějaké přidáte a doufáte, že vám vznikne něco, co není příliš excitované a nerozpadne se to. Jo? A tam se to neděje. Tam se tohle to ne. To je úplně jiná mašina. Úplně jiný biznis. Úplně jiný biznis. No. Že to... A jak říkám, ono ve skutečnosti není problém ty částice jako srazit. Jo? Ten skutečný problém je, jakým způsobem zjistit, co nám vzniklo. Vzniknou tam atomy a vznikne nám tam jeden atom třeba za 3 měsíce. A potom on se nějak rozpadá a vy jste schopen zjistit jenom podle toho, jakým způsobem se rozpadá, tak jenom podle toho zjišťujete, co vlastně jste tam měl na začátku. Jo? A tohle je ten problém. Že mě tam zaujalo to, že tam objevili vlastně ten Higgsův bozon, teď nedávno, a prostě bylo to kvarkcích zároveň, že jo, to DSU, já nevím, prostě kolik je. A prostě oni mají vlastně ohromnou hmotnost, větší než prostě, já nevím, nějaký atom, alebo nějaké ty velké atomy prostě. Ale takže jak říkám, je to vlastně nějaký prvek, akorát, že jo, mají ho za to, že to bude ten mezon. Ne, myslím, že to je úplně jiný příběh, jo. Ale jo, co já vím, jo, třeba potom to někdo vystřihne, jak jsem se mýlil, jo. Ale jako nemá to nic společného. Jo? Je to úplně, jsme úplně na obrácené straně vesmíru, abych tak řekl. A vlastně slečna se hlásila. Já jsem chtěla poprosit, jestli byste nám mohl přiblížit vlastně ten náš návrh na změnu názvu sloví pro případ oxidačního čísla 9 a dále. Tak výborně, jo, děkuju za otázku návodnou, tak samozřejmě reklamu si uděláme. Já jsem jednou takhle si přečetl o tom, že někde v nějakém hmotníku našli nějaké sloučeniny, které formálně mají oxidační číslo 9.
šlo o iridium, tak jsem říkal, tak fajn, tak navrhnu nové oxidační číslo a jednou potom vstoupím do historie. Že? Je to sice pitomost, ale udělám to. S kolegou Kotkem jsme chvilku přemýšleli, dospěli jsme ke koncovce UT, která nám přišla mimořádně libozvučná, protože tam budete mít potom třeba fluorid iridutý, že? Tak to zní jako pěkně. A Takže jsme to poslali do chemických listů a bylo to, myslím, psáno i formou, kde bylo zřejmé, že jsme to nemysleli úplně vážně, když jsme tam na konci psali něco v tom smyslu, že nové oxidační číslo má daleko větší význam, mimo jiné v tom, že v době, kdy naše země úpí pod evropským diktátem, tak tahle ta koncovka tvoří pevný základ našeho národa nebo něco takového. Ale ku podivu, hned se nám ozvali z časopise Chemie, Biologie, Zeměpis, že tak důležitá věc je třeba opublikovat i tam, tak jsme to poslali i tam. A nedávno v Chemických listech vyšel další článek od kolegů ze Slovenska, kteří na to šli už profesionálně. Bylo to z ústavu Ludovíta Štúra, z jazykovědného ústavu spolu s nějakými chemiky a ti uznali, že tu koncovku jsme udělali skvěle. A oni se dívali na jazykový korpus a zjišťovali, jestli jako tato koncovka existuje a dá se použít v našem kontextu. A přestože jsme to navrhli zcela amatérsky a v podstatě z legrace, tak to do slovenštiny převzali a šli až do čísla 12. Teda. Takže oni už mají zase nějaké další koncovky. A na naší škole, na Vysoké škole chemicko-technologické v Praze, tak tam máme takovou stěnu, kde je obrázek Emila Votočka, který se také podílel na těchto koncovkách. A tam je to nínatý itý ičitý. A můj kolega, profesor Kolafa, ten mě neustále vyzývá k tomu, abych vzal nějaký sprej a domaloval tam utý. Že to tam prostě zásadním způsobem chybí. Tak kdyby se to stalo, tak to byl spíš Kolafa než já. Takže jestli stačilo takhle za přiblížení. Můžu ještě poprosit, z jakého roku je ten článek v Chemickém listí? 2009. Jmenuje se Návrh k opravě českého názvosloví chemického. Převzali jsme to od Alexandra Somra Baťka, což byl jiný můj oblíbenec, velký reformátor. O tom jsem taky napsal do Chemických listů. Jo? A ten toho udělal fůru, mimochodem udělal také své vlastní písmo a každý den chodil přednášet na Staroměstské náměstí vojákům přednášel o sexuální zdrženlivosti, moc to nefungovalo. Jo, byl to takový člověk, který dělal fůru zajímavých věcí a je to jeden z mých idolů. Takže jako 2009, myslím, že to bylo 2009, Návrh k opravě českého názvosloví chemického a byl to v podstatě takový hold Alexandru Somru Baťkovi spíše než co jiného, ale budu rád, když budete šířit tady tohleto. Stalo se mi potom ještě jedna věc, že potom mi napsal ještě nějaký člověk, já jsem zapomněl teďka to jméno a je teďka senátorem za severní Čechy a je profesorem v Liberci. Dělá takový web z gymnázium Jeronimova, nevíte, jak se jmenuje? Michal Canov. Michal Canov, jo. Ten web je výborný mimochodem, jo. Je to grafické peklo, ale web samotný je strašlivě užitečný. A on tam má taky kapitolku o historii českého chemického názvosloví a poté, co se stal senátorem, tak nám poslali, jestli tam může přidat fotky mě a Kotka. Takže už jsme tam v historii, jo. Už jsme vstoupili dokonce prostřednictvím nejvících politických špiček do historie, no to jsem byl úplně hrdý na sebe, že jsme na tom strašlivém webu, graficky strašlivém znovu, jinak výborném, jo. Má to nějak, opravdu ale, ono to strašně moc lidí to používá a až jsem překvapen, kdo všechno používá tady tuhletu věc jako zdroj svých dat, jo, i lidé, u kterých bych to nečekal. Tak jo, dám asi poslední otázku, jak pan přednášející skýdení vedlo. Já tam mám když tak ještě jako v záloze 58, jo, ale... Jo, ale radši jako už bez divadla. Mělo by to být, pokud tramvaje pojezdou včas. Takže teda poslední otázka. Nikdo nechce poslední. Bude někdy transmutace prvku zastudená? Prosím? Jestli bude transmutace prvku zastudená. Nějaká teorie mezonová byla, chemici a atomové fyzici? Existovala tady taky studená jaderná fúze a já můžu říct prostě nevím. Jo, já si myslím, že ne, ale nevím. Nebudu tady si nic vymýšlet. Myslím si, že ne.
Jdete na eleganci molekuly jenom do divadla? Nejdu, chtěl bych, ale nikdy jsem se tam neproklikal. Jo, to jako tam to nefunguje tak, že si vyberete představení, jo, tam si vyberete, že chcete jít do divadla, no. Ale oni tam těch chemických představení tam mají vícero, mají tam Pád krále Gonzara, tam je tam hodně o alfa rozpadech a podobně, jo, je to o Litvinenkovi a spol a tak dále, výborné představení, doporučuji. A Martin Mišička, ten jednou měl také své představení na nějaké konferenci pro chemické inženýry, kde jsem náhodou byl taky, a to bylo na téma Primo Leviho, ale byl to nějaká povídka, kde hlavní roli hrála destilační kolona. Čili Primo Levi byl prostě výborný spisovatel, který se věnoval skutečně důležitým tématům. Tak jo, já myslím, že pro dnešek můžeme skončit. Ale to je hrozně milé, že mi tleskáte, jo, ale ta tramvaj.